Katerina Yandova. 30 sekund, jo? Tak. 3, 2, 1, Katerina Yandova. Česká republika. A udělal si s ní romantickou projížďku. Ale teď je připravená rozsekat asfalt na Librosu. A je vidět, že se toho holka rozhodně nebojí. Pojď. Krásná jízda po předním. Hezky. Je vidět, že využívá každou vteřinu svého 3-minutového intervalu kvality kvalifikačního času. Samozřejmě pozdrav pro fanoušky na tribuně. Poslední minuta právě teď. Důležité kvalifikační body. Ano, technicky krásně. Dokonce se tady rozjasnili úsměvy našich porodců. Dámy a pánové, Katerina Yandova, jich posledních 20 vteřin. A pojďme do ní, pojďme jí pořádně pozvodit. Přesně víc se dělá. OK, 3 minuty máme za sebou. 3 minuty máme za sebou a samozřejmě nás čeká 20 vteřin. Porota tleská, máme bestojen. Skvělý výkon, skvělý výkon. A 20 vteřin pro ní. Pojď, Koťa, dej tomu. Drtit mašinu pro fanoušky s krásnými efekty. Dámy a pánové, Katerina Yandova, Česká republika, porota tady tleská. Na první pohled něžná blondýnka, ale když se jde na tuhle mašinu a nasadí helmu, tak je z ní jako neuvěřitelný uragán. Moc děkujeme. Musím říct, že tohle nás extrémně bavilo. Další rider bude... Počkáme, až nám Katerina dojede. Samozřejmě pozdrav pro vás.